Podle těch stávajících informací půjde celkem o 27 pacientů, kteří budou umístěni do 3 nemocnic, 9 tedy do fakultní nemocnice v Motole, 9 do Všeobecné fakultní nemocnice, 9 do Ústřední vojenské nemocnice, s tím, že tato zdravotnická zařízení po celý den se připravují na ten medicínský zásah, který bude následovat. Odborné týmy jsou aktivované, čekají tedy v okamžiku, kdy zranění budou přivezeni. Ten transport má z letiště Praha k Beli provádět 18 sanitních vozů, takže předpokládáme, že by to mělo být plynulé, ale já již nebudu dále prodlužovat svůj komentář a předám slovo zástupcům těchto zdravotnických zařízení. Prosím o slovo panu Juráskovu, ředitelku Všeobecné fakultní nemocnice. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jak uvedl pan ministr, do Všeobecné fakultní nemocnice by mělo být směřováno 9 zraněných. My jsme teď odpoledne se sešli s těmi základními obory, které se budou podílet na poskytování zdravotní péče. Já bych na tomto místě chtěla říci, že se nejedná o žádnou zátěž, která by jakýmkoliv způsobem paralyzovala péči občany České republiky, respektive Prahy. Je to proces, který my jsme schopni vstřebat celkem bez problémově, protože máme kapacity k dispozici. Nejsme v tuto chvíli ani nuceni zásadním způsobem zasahovat do plánovaného provozu nemocnice. Pokud by to bylo nutné, tak půjdeme tou cestou odkladných výkonů, které v žádném případě neohrozí ani nepoškodí naše pacienty. Takže bych chtěla deklarovat, že týmy, jak zmiňoval pan ministr, jsou připraveny ty, které budou poskytovat péči. O tom bude mluvit podrobněji můj kolega pan doktor Burget. A znova opakuji, nejedná se o žádnou mimořádnou situaci, která by jakýmkoliv způsobem ohrožovala provoz nemocnice. Děkuji. Za nemocnici Motol poprosím jejího ředitele Miroslava. Dobrý den, dámy a pánové, pouze bych doplnil přesně to, co říkala kolegyně Horásková. V podstatě do 20 lidí nebo do 20 zranění ty naše velké nemocnice nemusí aktivovat žádné speciální složky, takže my se s tím vyrovnáme normálně. Do Motola přijde podle mých informací 8 dospělých plus 1 mladistvý pacient, který bude doprovázen matkou. Já nepředpokládám žádný velký problém. V průběhu večera a noci projdou příjmem. V podstatě se udělá všechny laboratoře a zobrazovací metody a kránu se teda rozhodne, kdo z nich má přijít na případné operační výkony a v jakém pořadí. Pouze kdyby se v průběhu transportu někdo zhoršil, tak samozřejmě může jít okamžitě na sál, protože traumatýmy jsou standardně připraveny. Já neočekávám žádné velké problémy. Říkám, je to v podstatě 27 lidí, které jaksi systém hlavního města musí střebat poměrně bez problémů. Děkuji. Poprosím slovo doktora Filipa Bouvěta. Hezké odpoledne, dámy a pánové. Já bych se zaměřil na poranění, se kterými jsou pacienti přijímáni. Jsou to převážně střelná poranění dutinová, to znamená hrudníku, břicha, dále poranění končetinová a jsou tam i poranění hlavy. My jsme to rozdělovali do těch příslušných nemocnic právě podle té specializace, takže do Všeobecné fakultní nemocnice jsou směřováni pacienti s poraněními břicha a končetinovými a maxiofaciální oblasti. Do Motola jsou přijímáni pacienti ortopedičtí a s poranění hrudníku a do Ústřední vojenské nemocnice jsou pak směřováni pacienti k neurochirurgickým výkonům a s politrauma.